Ahoj všichni, já vás vítám u nového videa, ve kterém si tentokrát zopakujeme nejen poslední týden, ale i celý 9. měsíc, protože už to je 9 měsíců od té doby, co jsem tady tu svoji cestu začala. Mně to teda vůbec nepřijde už tak dlouho, to je docela masakr, ale znovu musím teda zopakovat, že jsem hrozně moc ráda, že jsem si to takhle sama pro sebe nastavila tím pomalejším, ale udržitelným způsobem a takhle vlastně, když se mě někdo zeptá, jak se udržuju motivovaná nebo co mě žene kupředu, tak se vlastně zamyslím, že to pro mě není nic tak extra náročného, protože opravdu jím jídla, která mi chutnají, jím dostatečně, nemám hlad, necítím se vůbec nějak omezovaná, takže pro mě je to opravdu přirozené a že se ty výsledky dostavují, tak to je skvělý bonus, za který jsem hrozně moc ráda. Hned takhle na začátku zase musím poděkovat mojí milé Andrejce za to, jaký krásný dáreček mi poslala. Přišla mi tento týden nová gumička z Crunchy od Kristýnky z gumičky.cz a Andrejka, jako vždycky, se mi perfektně trefila do vkusu. Vybrala mi nádhernou fialovou gumičku, která mi bude perfektně ladit s mými sportovními šortkami, které si beru na výlety. Takže děkuji ti moc, Andrejko, a už se nemůžu dočkat, až gumičku vyzkouším. Tento týden přijela mojí mamce na návštěvu její vnučka, naše neteř, až z daleké Plzně, ale počasí nám nic moc nevychází, takže jsme se rozhodli včera jít do jeskyní na Pomezí, o kterých jsme vám už říkali s Vláďou, a vzali jsme i kameru, něco málo jsme vám natočili, ale tady tyto záběry, ten výlet si nechám až někdy na příště, protože ještě dřív v tomto týdnu jsme byli i na kolech a tam jsme vám taky něco málo natočili. Ahoj všichni. Ahoj. Zdravíme vás z dalšího cyklu výletu. Dneska pojedeme do vedlejší vesnice, která se jmenuje Bělá pod Pradědem, a potom ještě projedeme přes Domašov a potom plánujeme jet kolem Domašovského kopce a je tam cesta, kterou jsem ještě nikdy nejel a toto tady mám jako v Jeseníkách hodně proježděný a prochozený, takže jsem zvědavý, co tam bude a jak to tam bude vypadat. No, já to nemám proježděné, takže já jsem tam vůbec nebyla, takže uvidíme. Dívali jsme se na mapu, nějaké převýšení, nějaký kopec tam bude, tak když tak si ho vyjdeme pěšky, nebudem to nějak hrotit. Mapy ukazovaly něco kolem 18 kilometrů celkem. 18 až 20 kilometrů to bude. No. A ten kopec by neměl být ani až tak hrozný a měl by to být po asfaltce spíš. Většina cesty po asfaltce a pak ještě kousek po takové lesní, možná teď jak minule. Jo, nespevněná cesta, no. Ale mělo by se jít docela dobře, nemělo by to být nic náročného. Jo. Takže minulý cyklový let se ti zalíbil, že? No jo, to bylo super. No, pro mě je to náročnější než chůze, ale zase je to jiný trénink trošku, takže se tomu nebráním čas od času, akorát teda vždycky mi stačí pár kilometrů a už mě hrozně bolí ty sedací kosti, asi špatné sedlo, nebo nevím, no. I když Vladě mi na něho koupil i nějaký ten měkký povlak, ale vůbec to nepomáhá, takže to bude prostě buď mnou, anebo, ne. anebo celkově Může to být i tím sedlem, no. Anebo prostě nejsme zvyklí, nebo nejsi zvyklá. No vůbec. Takže mě stačí pár kilometrů a potom už mě hodně bolí ty sedací kosti a potřebuju pár dnů nebo spíš týdnu odpočinek od kola, až se mi to srovná. A pak zase můžem někde vyrazit, no. Takže teď jsme byli 2 týdny zpátky a teď jedem teda po těch 2 týdnech, tak uvidíme, jak to dopadne. Zrovna jsme vyjeli, snad nás bude slyšet, trošku fouká, ale snad to bude dobrý, no. Uh-huh. Tak doufám, že si dnešní náš výlet užijete a my taky. Tak jo, tak jdeme pokračovat. Jdeme. Dobře.
potřebuji vydýchat chvíli pauzu. Ten kopec není jako nějak extra velký, ale pořád takový mírný a hrozně táhlý, nevím, snad kilometr. A už to prostě nedávám. A Vláďa mě předjel úplně bez nějakých potíží. Já si myslím, ale že to je tím kolem. Co si myslíš? Jo, určitě. Určitě to kolo taky dělá svoje. Já mám, nebo ještě má horské, má ho těžké. Hrozně těžké. A já mám to trekové a to se jede úplně jinak, no. O, jenže to Vláďové je hrozně velké, takže já se ho nemůžu pořádně ani zkusit, jestli by to bylo nějak jako výrazně znatelně lepší, takže já musím trpět tady na tom fakt těžkém horákovi. A je to náročné, no. Podívám se. Teď mi to teda ukazuje 137 tep, ale už tady stojíme 2 minutky, takže... A kolik máme kilometrů na sebou? 6,67 kilometrů za 39 minut. Tak to jsme tak v třetině, no. A hlavně to tady ukazuje i převýšení, 144 převýšení a 260 kalorií zatím, no. Já už myslím, že to zase tak moc do kopce nebude. No, jako... uvidíme, no. Uvidíme. Jako na mapě to bylo skoro 300, takže jestli máme 140, tak jsme teprve v půlce asi. Uvidíme, no. To, a tady je teď pěkně. Jo, jo. Můžu natočit, jak to tady vypadá. Myslím, že tam vzadu je šerák. Aha. A nejsem si 100% jistý, ale možná. A nebo, je to červenohorské sedlo. A nikde nikdo. Krása. Tak, Vláďa nám kontroluje, jestli jsme správně. A už odbočujeme z asfaltky na lesní cestičku. Čeká nás teď posledních zhruba 600 metrů do kopce. A bude to teda ten největší kopec. A potom už jenom dolů až kam? Až někam do Běle zpátky. Teďka dojedeme do... Nebo tohle je ta cesta, co jsem ještě nejel, takže uvidíme, jaký to tam bude. A měli bychom dojet mlínkům a tam se chodí třeba na houby hodně. Jo, to tak vím, to ale já jsem tam nechodil jako nikdy, ale jo. Vím, že lidi tam chodí hodně, že tam asi rostou někde. Jo, na mě tak lítají ty hovada, nebo co to tady je. Já už jsem úplně doštípaná, jak jsem jela teď na tom kole, tak jsem prostě cítila jenom, jak mi to hryže nohu. Podívala jsem si dolů a fakt tam seděl. Musela jsem slíst, odehnat ho. Všechno mě svědí, už štípe to. Nevím, proč to na mě vždycky takhle a na tebe nikdy, na mě, že? Na mě skoro vůbec, no. To není fér. Tady máme jinak ještě rozcestník a jsme 598 metrů teďka nad mořem. 598 metrů a dole, jak jsme si jeli z hlavní cesty v Běle, tak bylo 510, takže jsme ujeli 80-90 metrů. No. No, tak docela dobrý. Jo, jo. Na to, že teda nemám moc fyzičku na kole, tak jenom jednu přestávku jsem dávala, takže dobrý. Nevím, jestli to je tím, že fakt hubno, že mám tu fyzičku lepší, anebo třeba jestli to je tím, že vítr nám fouká jako dozad, že to je trošku lehčí. No teď se mi nezdá, že moc fouká. Teď ne, ale ono, ta cesta nebyla jako rovně, že se to trošku tak vlnilo, takže mohl být dozad, no. Tak jo. Teď už to bude jenom kousíček do kopečka a pak už to bude. Teď nás máš. Pořádně to. Tak jo, tak jedem. Jedem. Už jsem musela se sednout z kola, je to opravdu velký kopec, takže teď jdeme ještě asi půl kilometru nahoru a jsme tady v krásném lese. Stínek, klid, pohoda, je to pěkné. Tak jdem dál. Thank you.
Tak dáváme si pauzu. Dojeli jsme k nějaké lavičce. Je to tady z kopce, tak musím opatrně. Máš chuť, tak jsem tady ještě našel mlíko. Radši si nechám zajít chuť možná. Ještě tam něco Ježiši. Je. A pak tady je nový zákon. Počteníčko. Můžeš si počíst. A nějaká fotka ještě. Zvláštní, no. Ale výhled pěkný. Jo, pěkné. To výhled na asi Domašov. No a my jsme odpočinuli a teďka už to bude jenom z kopce, viď? Mm-hmm. Za chvíli bychom se měli napojit už na asfaltku a už to bude lepší. Teď ta lesní cesta je taková kamenitá, musíme pomalu, protože to docela podkluzuje, ještě jsou tam občas bahno, takže to klouže fakt, to kolo v tom jezdí jak chce. Takže radši pomaličku, ale jinak dobrý výlet, viď? Jo. Dobrý, jsem spokojen. Jo. Kolik máme víceméně všechny kopce za sebou, takže teď už to bude dobrý. A kolik kilometrů? Teďka bude 10. kilometr za 200 metrů. Už máme 9,8. Takže už jsme za půlkou a teďka už snad nabereme i nějakou rychlost. Uh-huh. Tak dorazili jsme k rozcestníku v Mlýnkách. Teď ten sjezd dolů teda byl hodně náročný po té lesní cestě, hodně kamínku. A mě tady to kolo jako nic moc nebrzdí, takže já to musím úplně na maximum držet ty brzdy obě a hrozně mě z toho křičovaly ruce, protože to bylo fakt hodně dolů. Už jsem musela i tady asi 200 metrů sesednout a prostě kousek jít, protože už jsem nedokázala brzdit a jako kdybych jela rychle, tak se někde vypálím, co jsem nechtěla, takže radši jsem slezla a kousek jsem šla. A teďka už jsme se dostali na asfaltku, tak už by to snad mohlo být dobrý. A sjedeme až dolů zpátky do Bělé a pak už pojedeme domů. Takže Vláďa vám teď natočí sjezd a to by bylo tak nějak všechno. Ještě se pak ozvem dole. Já říkal, že se nechcem radši do sluníčka, tak se s váma rozloučím teď sama. Doufám, že se vám náš dnešní výlet líbil. Už jsme zpátky tady na křížku a za chvíli už jsme u baráku, jenom si jdem tady z kopečka dolů. Takže to by pro dnešní výlet bylo všechno. Zatím se mějte hezky. Čau. Čau. Kromě tady toho jednoho cyklovýletu a té návštěvy jeskyní jsem tento týden, myslím, snad ani nikde jinde nebyla. Měla jsem zrovna svoje dny a tak jsem si říkala, že to tělo nechám trošku vydechnout a nechám ho trošku odpočinout. Příští týden vůbec netuším, kolik aktivity budu mít, protože s Láďou odjíždíme na týden pryč. Budeme mít takový částečně pracovní a částečně dovolenkový výlet, takže rozhodně plánujeme taky hodně točit, ale bude to asi spíš na náš vedlejší kanál Spolu na cestách, kde sdílíme ty naše výlety, ty cesty ve větší míře, ale něco
málo určitě se stříhám i tady, takže se nechte překvapit, kam nás nohy teďka zavedou. Ještě než se podíváme na výsledky na váze za tento týden, tak na Facebooku na mě vyskočil takový povedený vtípek a pobavil mě, takže vám ho sem taky dám a doufám, že se vám bude líbit jako mě. Jinak, když už jsem zmínila náš cestovatelský kanál Spolu na cestách, tak minulý týden už jsme tam přidali další dvě videa z Alp a tentokrát už to jsou opravdu ty výlety se vším všudy, takže pokud se na tyto videa těšíte, tak budeme s Vláďou moc rádi, když se na ně podíváte a podpoříte nás i tam. Odkazy vám zase dám tady dolů do popisku pod video, ať se k ním můžete snadno dostat. No a teď už se můžeme jít podívat na to, jak jsem tento týden dopadla na váze. Jak jste mohli vidět, tak tento týden mi hmotnost zůstala skoro na stejno, váha se pohnula jenom o 2 desetinky dolů. Jak už jsem říkala, mám tento týden svoje dny, takže to vůbec nějak nehrotím, beru to úplně v pohodě, budu pokračovat dál a jsem zvědavá, jaké číslo se mi na váze ukáže příště. Jinak jste si určitě všimli, že jsem tentokrát pro to srovnání změnila kraťasy a dala jsem si ty nové, co jsem si objednala z Šínu. Tam ty staré už na mě docela dost visely a už to nedokázaly ukázat ten pokrok tak pěkně, tak jsem si říkala, že by to mohlo být takové zábavnější dát si tady ty nové, které logicky jste mohli vidět, že jsou mi ještě hodně malé, a ukazovat ten týdenní pokrok tady na těch a možná to půjde vidět třeba zase trošku líp. Celkově tedy za ten 9. měsíc mi hmotnost šla dolů o 2,4 desetinky kila, takže se držím v těch svých normových hranicích a jsem maximálně spokojená. Minulý měsíc se mi podařilo překonat ten milník 20 kilo pryč a teď už jsem jenom kruček od toho, aby mi to číslo na váze začínalo 8, což samozřejmě bude po psychické stránce obrovský zase povzbuzení, obrovský takový boost energie a toho odhodlání pokračovat dál, takže na to už se hrozně moc těším. No a tím, že tady máme další měsíční rekapitulaci, tak samozřejmě nemůže chybět ani měření centimetru, takže se pojďme podívat, jak jsem dopadla. Tak máme tady 9. měsíc a je na čase znovu přeměřit centimetry. Vláďa teď zrovna pracuje, ho nechci rušit, tak to zkusím sama, doufám, že mi to nějak půjde. Jinak to minulé měření bylo, myslím, že před 3 týdny, takže neočekávám, že dnešní výsledky budou nějak extra odlišné, ale uvidíme, necháme se překvapit. Osm, 112, 112, 114, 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 114
všechno, já to zase napíšu do tabulky a někam tady vám ji hodím. Já mám tady teď před sebou ty výsledky a jak jsem předpokládala, tak ty změny po těch 3 týdnech nejsou až tak velké, ale nějaké tam jsou, takže to jsem určitě ráda. Největší úbytek mám tedy přes hrudník a zadek, a to po 2 cm. O centimetr šel dolů i pas, což je super. A to stehno 1,5 cm, to nevím, moc tomu upřímně nevěřím. Možná jsem měřila nějak trošku jinak než minule vládě.
Ale celkově jsem teda příjemně překvapená, že i po těch 3 týdnech to šlo dolů a těším se teda, co přinese další měření za měsíc, což vychází tuším 5 týdnů tentokrát, takže o 2 týdny víc, takže jsem teda zvědavá, jaké ty výsledky budou příště. To by pro dnešní video bylo všechno. Pokud se vám líbilo, tak budu moc ráda, když mě podpoříte palcem nahoru, komentářem, anebo když mi dáte odběr. Vždycky, když vidím nové odběratele, tak mi to udělá hrozně velkou radost. Já vám moc děkuju za sledování a příště se uvidíme ve středu u nového videa a tentokrát opět zavítáme do kuchyně a trošku se s vámi pobavím o tom, které potraviny miluju, ale přestala jsem je kupovat od té doby, co jsem začala hubnout. Do té doby se mějte moc krásně. Ahoj!